dnešním díle uvidíte. Na vnitro. Ruku, tu máme jedno kombičko a jdeš do Márie Kristové. Z rampy, však je tam můj hráč! Haló, haló, dispatch, potřebuji tady posíly na pečku. Enterprise uvádí tipy Game Row. Nevypněm to, kým nedám vin. Kamoško, dneska predátorům si padnu, čídeme bombičky. Ale pomož mi, traja sú na mne! Tak proste čupí v rohu, kámo, pro čo mám robiť? Kámo, ja to nevypnem, kým nedám vin. Na mne traja. Minus jeden. Nasranej fotr. Long push jo, long. Podělej, jdu to už. Zdarej, zase hraješ ty malý zmrde. V tvém věku já už jsem měl barák, rodinu a uspořenou na důchod. No, počkej. Pauzni to a běž si hrát ven. Nemůžu dělej. To se nedá pauzit, to je online hra. To není diskuze, vysmahy. Pohodě, fotr. Máš smoke? Dej mu. Co to hraješ, kluku? CSko hrát. Jo, CSko, to jsem kdy si hrál jako mladý 1.6, v tom jsem byl fakt dobrý. Fakt? Musím k tomu na chvilku, já ti ukážu, jak se to hraje. Jsi si jistý? Dělej. Jo, hoši, táta jde na pár kol, jo? Vole. OK. Nazdar si čáci, možná mě znáte pod jménem TG Masaryk z 1.6, já vám teďka jdu ukázat, jak se to střílí. Keď hrá policajt. Pane, proč jste nedal to echo? Jménem zákona vás zatýkám. Máte právo nevypovídat, všem, co řeknete, bude použito proti vám. Máte právo na advokáta. Všechny jednotky, prosím vás, na long. Máme tady aktivního střelce. Potřebujeme uzavřít perimetr na tom longu. Někdo musíte na ten Ačkový site, někdo to podržte z té druhé strany. Musíme to uzavřít a eliminovat. Haló, haló, dispatch, potřebuji tady posíly na Bčku. Máme obsazený Bčko, dělejte posíly. Policie České republiky, jménem zákona zvedněte ruce. Kamo, on je zabil. Prostě ženská. Jo, holdím ty apy, holdím. No, nic tam není. Co to mám s flasama? Ježišmarja. Dejte mi prosím time out, musím něco rychle udělat. Online hrdina. Kamoško, já v tvojom veku som behal, len som prefrčal tým diamondom. Jak je možné, že vy dvaja? Kamo, si úplne už prieba***. Hýbať sa nevieš, strieľať nevieš, lognúť sa nevieš a sa divím, že máš papier na to, že si zdravoschopný, ko***. To ja keby som ťa stretol, aký si ty drzý, tak ty si nevieš predstaviť, čo by som s tebou spravil. Ty máš 13 rokov a si drzý jak blázen. Nevieš si predstaviť, aký by si dělal jednu otcovskú výchovnu. Dominičku, poď do kuchyne, máš obed na stole. Áno, mamka, žijem. Trošku ešte minútku. Nie, teraz. Nie? Rozlúč sa pekne s kamarátmi a poď. Idem do piť, bo nedá sa s vami vydržať. Rage quit. Kamo, 15 average má, proč mi dává furt ty hlavy? Ty pikneš ňuk a máš 5 fragů? Z rampy, však je tam můj hráč! Co mám rozje... Já tady hraju 4 overtimey a prohraju! Tip Sportmaster, tipér. Taky jsi sadil na tyhle ty, jo, no. Já jsem tam dal, no, však tak víš, za kolik já sázím, no. Tady ti frajeři, jestli jsou za to placený, tak nevím, no, to Astatoro by tam mohl hrát podle mě místo nich, jakoby. 14-1 half prostě. Nice, pojď. Yes, kámo, však vím, na co sázím, ne, prostě. Tak kámo, já když na něco sadím, tak to prostě vyjde, tak. Ze 14-1 na 16-14, ale chápeš, to bylo prostě jasný. To jsem věděl. Já jsem říkal, že máš sadit podle mě, no, tak však já neprohrávám. Plně soustředěný. Zlatko. Ty vole, nevidíš, že hraju. Ten, co se bojí. Týden ve vztahu? Vidíš,
vidíš, jak jsem dobrá? Dívej, jak mi to jde. Je dobré, dobré, jakože pohodě, jako to skoro prehrávám normálně. Jako obdivujem tu taktiku, že jedno tlačítko dookola, jako to jsem ještě neviděl. Ty si normálně, že mě porazila. To je jakože, to je velmi super. Děkuji, to já tě obdivujem. Ale já slubujem ti, že budem trénovat a tě porazím na budouce. Dobré? Tak jo. Dobré. Rok ve vztahu. Jak je možné, že stlačáš prostě jedno tlačítko dookola, ja tu mám komba, som sa učil týždeň a normálne nie som schopný nič spraviť. Tak to je X, Y, kružko, tu máme fatality, tu zoberiem ruku, tu máme jedno kombičko a ideš do Márie Kristovej. To čo? Jak si na tom teraz? Čo na to hovoríš? Ale ty si debil, fakt. Porci. Dropni to, Vipko. Mě nezajímá, že nemáš na baji, vole, však podívej se na skóre, vole, jo? No, tomu to určitě neházej, tomu určitě ne, však koukej má, bo frak míň jak já to využiju daleko líp. No jasně, ale já jsem byl ale na tryoutu v Navi, víš? Místo Simpla. No, ale tak, bohužel, no. No, jazyková bariéra, ale říkali mi, že jsem lepší. Však já jsem měl do Vitality, vole, co tady na mě vůbec jedeš, vole, nějakýho Simpla, vole. Já kdybych chtěl, tak top fraguju, vole, každou hru, ale nechávám taky prostor, vole. To je přesně ten rozdíl, no. Ty top fraguješ, ty budeš top fragovat, kdybys chtěl, a top fraguju, i když nechci, prostě. Kámo, 90% headshot, vole. 90% headshot ratio, ale máš dva fragy, vole. Úplně k ničemu. Thank you for watching a new video from Enterprise. Neboli děkujem, že jste sledli naše nový video a zanechte nám odběr. A pre tých, čo nerozumeli, zanechajte nám odber, komentár a určite dajte like, pretože pre lajky žijeme. Sledujte našich streamerov Astatora, Itsteres a Spajka a naše Enterprise siete. Linky sú v popise. Čaute!